Vánoce slavíme již po staletí. Jsou to svátky, které mají člověka obrátit dovnitř, k sobě a zároveň i k něčemu tajemnému, něčemu, co nás přesahuje. Je to pro každého z nás příležitost tuto blízkost k sobě samému i k Bohu prožít a tak více porozumět dávnému vánočnímu příběhu, ve kterém slovo se stalo tělem. Vánoce jsou tady, Vánoce jsou tady, jak od Pana Lády, jak od Pana Lády. Nejkrásnější svátky, nejkrásnější svátky jsou jako z pohádky, jsou jako z pohádky. Vánoce jsou tady. Dobrý podvečer, vážení spoluobčané, dovolte mi, abych vás dnes jménem města Suhdo nad Lužnicí přivítala tak na trochu netradičním rozsvícení vánočního stromu a popřála vám příjemnou první adventní neděli. Tento způsob rozsvícení vánočního stromu jsme museli udělat v této době proto, protože není možné tyto akce pořádat za přítomnosti veřejnosti, tak jak jsme byli zvyklí v minulých letech. Dovolte, abych mezi námi přivítala starostu města, pana Luboše Hešíka, a předala mu slovo. Vážení spoluobčané, milí návštěvníci Suhdolska, každoročně se scházíme zde na zcela zaplněném Suhdolském náměstí, abychom přivítali advent u nás na Suhdolsku. S nadějí se stejně jako naši předkové díváme do budoucnosti a přejeme si navzájem vše dobré. Jistě jste dnes všichni zapálili první adventní svíci, takzvanou svíci naděje. Snad slovíčko naděje je přímo závislé i na další budoucnosti, která nebude jednoduchá, ale věřím, že bude úspěšná. Naději pro nás, pro Suhdolsko, jsou i nastupující žáci mateřské školy, kteří dnes se zhostí toho krásného úkolu nasvítit suhdolský vánoční strom. Suhdolsko, které máme ve svém srdci, však netvoří jenom samotný Suhdol nad Lužnicí, ale jsou to i místní části a osady, na jejich procházku vás bezprostředně po nasvícení vánočního stromu zde v Suhdole zveme. Dámy a pánové, milí spoluobčané, milé děti, dovolte mi, abych vám popřál příjemné prožití vánočních svátků a úspěšný vstup do nového roku. Tak děkuji starostovi za jeho slova a teď bych poprosila děti z místní mateřské školky, jestli by nám pomohli rozsvítit vánoční strom. Dobrý večer, my to nebudeme dlouho protahovat a rovnou to odpočítáme. Připravte si pusinky hodně na hlas a jdeme na to. Pět, tři, dva, jedna,
teď popřejí všichni kamarádi z mateřské školky. Poslouchejte! Krásný dobrý večer všem obyvatelům Suchdolska, krásný dobrý večer všem našim klikovským, s kterými jsme se naučili, nebo navykli jsme si tak nějak setkávat se osobně při rozsvícení vánočního stromku a zahájení adventu. Bohužel letos je všechno tak nějak trošičku jinak a tak si rozsvítíme vánoční stromek a zahájíme dobu adventu, alespoň takto virtuálně. Až si budete doma rozsvěcovat první svíci na adventním věnci, svíci naděje, nebo taky svíci proroků, zapomeňte na všechny své starosti, trápení a někdy i takovou zlobu a najděte v sobě radost, pohodu a spokojenost. Ať můžete se těšit s celou svou rodinou a s celým svým my přáteli a příbuznými, abyste vkročili do krásného adventního času a těšili se na příchod vánočních svátků. A nyní mi dovolte, abych vám jménem členů osadního výboru popřála všem lidem dobré vůle, radostné a požehnané vánoční svátky a šťastný a veselý nový rok 2021. Ať vám přinese jen to dobré, plno dobrého zdraví, radosti, pohody, osobních i pracovních úspěchů. Milí tušťáci, milí suchdoláci, zdravíme vás spolu s celým osadním výborem z tuště od již rozsvíceného vánočního stromu. Mrzí nás, že letos nemůžeme tuto tradici sdílet s vámi společně a proto bychom vám alespoň touto cestou chtěli popřát co nejpříjemnější adventní období. Pokuste se zahnat chmury z této divné doby a soustřeďte se na to nejdůležitější, na své blízké. Ať i ty samotné vánoční svátky jsou pro vás šťastné a veselé. Do roku 2021 bychom vám rádi popřáli hlavně zdraví, optimismus a aby se všechny naše životy vrátily do normálních kolejí co nejdříve. Veselé Vánoce a šťastný nový rok! Příjemný adventní večer sboru vám přejeme všichni místní osadníci, osadní výbor a zároveň vás chceme všechny v tento adventní večer a adventní období pozdravit do Sudola a přilehlých místních částí. Doufáme, že příští rok se všichni sejdeme u vánočních stromečků, tak jak jsme byli zvyklí a nebudeme muset dělat online přenosy a vrátíme se všichni zdraví a v hojném počtu do normálu. Hezké a krásné Vánoce sboru. Hezký Vánoce. Takže dobrý večer, Zedlořez, i my máme svůj vánoční stromek, to je on.
Byl to s ním trochu boj ho pokácet, dostat ho sem, usadit, ale nakonec se to povedlo. Je tady a svítí. A já bych vám chtěl popřát šťastný a veselý Vánoce, všechno nejlepší do nového roku a aby každý boj jste zvládli, tak jako to nakonec zvládnul ten stromek. Takže šťastný a veselý Vánoce z Hrdlořez vám přeju já za osadní výbor, za Hrdlořezy a děti z Hrdlořez. Šťastný a veselý! Tak hezký adventní večer všem z Františkova a okolí. Stromeček svítí, je ozdobený krásně, no a všichni Františkováci vám přeju pohodový a klidný advent. Ahoj. Vážení spoluobčané, milí návštěvníci Suhdolska, dnešní adventní večer pomalu končí. Děkujeme vám všem za pozornost a ještě jednou úspěšné a krásné Vánoce a šťastný vstup do nového roku.